nejdivnější práce fotbalistů, to, co fotbalisté dělají během aktivní hráčské kariéry, všichni moc dobře víme. Ale po jím konci všichni nezůstávají v tom fotbalovém světě. A jak vůbec vypadají ty nejbizardnější a nejvíc překvapivé práce fotbalistů, o kterých možná ani nevíte, na to se podíváme v dnešním videu. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale TV. Andrej Ševčenko, politik. V letech 2006-2007 a 2012 úspěšně kandidoval do ukrajinského parlamentu. V roce 2006 se stal dokonce nejmladším předsedou výboru parlamentu v historii Ukrajiny. Zároveň autorem Ukrajinského zákonu o přístupu právních informací k veřejnosti. Podíl se také na dalších aktivitách a zákonech, které měly za cíl pomoct více obyčejným lidem. V neposlední řadě byl jedním z hlavních strujců masového protestu v letech 2013 až 2014. Při kterém byl svržený Viktor Junakovič. V roce 2014 se do parlamentu nedostal, ale následně byl v roce 2015 vybran jako ukrajinský ambasádor v Kanadě. Postupně se vrátil do fotbalového prostředí, začal jako asistent u Ukrajinské fotbalové reprezentace, kterou následně převzal a dnes už je hlavním trenérem reprezentačního kádru. Takže zase se vrátil zpátky k fotbalu ale má tam i tu několika letou část jako politik, takže si myslím, že celkem zajímavý. Clint Dempsey, rapper. Bývalý hráč Tottenhamu nebo Fulhamu ještě v době, kdy hráli dokonce finále Evropské ligy, se po fotbale pustil do repování. Jeho songy můžete najít pod pseudonymem Dus, a můžete například na YouTube se podívat na jeho písničky a sami ohodnotit, jestli se vám to líbí, nelíbí, jestli je to něco, co byste si poslechli nebo ne. Dělal například reklamní písničku na mistrovství 2006 pro jednu nejmenovanou společnost, ale má toho více, prostě těch songů udělal víc. Daniel Ager, je Tatér. Bývalý obránce Liverpoolu a troufnu si říct, že jeden z nejlepších obránců v liverpoolském dresu za poslední dekádu přešel na dráhu Tatéra. To znamená, když si budete chtít udělat tetování v Dánsku, může vás klidně tetovat i bývalý obránce Liverpoolu a i hráč, který měl velký srdce, protože vrátil se v momentě, kdy určitě ještě mohl jít do dalšího velkého evropského klubu, mohl si dál vydělávat peněz, klidně i zůstat v Liverpoolu, ale rozhodl se vrátit domů a Pomoc kodani, no a celkově potom prostě přešel na to, co ho možná teďka může živit mimo fotbal. Skončil s fotbalem, dělá Tatéra. Je to něco úplně jiného, ale ono přece jenom to tetování fotbalistům patří. A když jako fotbalista si řeknete, že jste si tetovali u něj, přijde mi to jako docela cool. Jibril Sisse je DJ. Fotbalový světoběžník, který vystřídal spoustu klubů v čele s Liverpoolem, Marseille, Láciem, byl známý tím, že pro veřejnost působil hodně extravagantně. A dneska je z něho DJ, který baví lidi na party. U něj musím uznat, že to sedí a asi to jen tak někoho nepřekvapí. Prostě Sisse byl vždycky jaký ten party boy, který dělal tu show, poutal na sebe pozornost a já si myslím, že tohle je práce, která mu možná sedí ještě více k fotbal. Erik Cantona, herec, model, politik. Legenda Manchester United a jeden z nejdůležitějších hráčů v historii klubu toho dneska dělá víc a nemá jenom jednu profesi. Po fotbalové kariéře se nejvíce proslavil určitě jako herec, hrál ve více než 30 filmech, často měl jednu z hlavních rolí, mohli jsme ho vidět i v několika mimofotbalových reklamách a mimo fotbalových filmech. Zkrátka odehrál to hrozně moc a v tom filmovém světě má celkem jméno. A kromě toho napsal 6 knih, to taky není jako vůbec málo a částečně se stihl zapojit taky do politiky, takže kam to nedělá tak nějak všechno, občas můžeme vidět jeho nějaký hlášky na internetu, kdy prostě ze sebe vypustí věci, který úplně s tím možná nesouhlasíte, ale víte, že je to kantona a on je asi jeden z těch málo lidí, kteří si to můžou dovolit. Podobně jako když teďka přišel na vyhlašování cen UEFA v oblečení, v jakém přišel. Ale tak, je to prostě Erik Cantona, je to jeho osobnost a u něj se to nějakým způsobem akceptuje. Fabian Bartes, působí v motosportu. Další francouz už třetí v pořadí. Stejně jako jeho předchozí kolegové se proslavil v Premier League a stejně jako Cantona to bylo v Manchester United. V červené části Manchesteru se na něj sice vzpomíná více jako na brankáře, který často předvedl nepochopitelný zkrat, přesto ve Francii patří mezi uznávané golmany. Hned po konci kariéry se vrhl na dráhu motosportu. Po různých rychlostních závodech si v roce 2014 zkusil dokonce 24-hodinový závod v Le Mans to je něco, co na psychiku se asi jen těžko dokážeme nějakým způsobem představit, protože ono, jedna věc je nespat nějakým způsobem, to není zas tak úplně extra náročný, s nějakým sebezapřením to zvládnete, bez jakýchkoliv látek, ale řídit 24 hodin, kdy se nonstop musíte soustředit, zároveň je to závod, není to jen nějaká výšťka, že se jedete večer někam projet, tak to si myslím, že je extrémně náročný a cením za tohle, Bartéze. A paradoxně on, který právě měl ve fotbale problémy s koncentrací, že občas udělal úplně zbytečnou chybu minulou, kterou byste od ní nečekali, tak teďka paradoxně je součástí takovýchhle závodů. Ale je to cool, přeju mu to a zase něco úplně zajímavého. George Wich, prezident. Bývalý hráč Monaka, Paříže, Chelsea, Manchester City, ale především AC Milan, v jehož dresu získal zlatý míč, je dneska prezidentem Liberie. Nutno říct, ono už takovýhle náznaky tady byly. V Egyptě se dneska říká, že Salah by mohl být prezident a určitě on není prvním. Spoustu hráčů v minulosti neoficiálně kandidovalo na prezidenta, ale lidi zvolili nebo při volbách tyhle hráče do tohle žebříčku třeba zařadili a reálně jim posílali hlasy s tím, že to bylo víc lidí, měli nějaký procenta, ale v Liberii se to stalo skutečností a fotbalista se stal prezidentem celé země. Je to vítěz zlatého míče, stoprocentně jediný z Liberie, to je asi absolutně jasný. Takže má tam obrovský respekt za fotbalovou kariéru, toho udělal hrozně moc. No a proč by nemohl být i fotbalista prezident? Další tady je Gordon Ramsey, kuchař. Než si řeknete, že jsem se přeřekl, tak ano, myslím toho slavního kuchaře, který ho asi drtivá většina lidí zná. Gordon Ramsay totiž nastupoval v Glasgowském Rangers, kvůli zranění se ale nikdy pořádně neprosadil a zpětně můžeme říct, že se rozhodl správně, no a v kuchyni mu to jde přece jenom lépe. Jo, má nějaký svoje show a myslím si, že nemusí na chleba vydělávat příliš dlouho. Myslím si, že může být celkem spokojený s tím, že se dal na dráhu kuchaře. Lilian Thuram, mistr světa z roku 1998 a mistr Evropy z roku 2000, obránce, který stál 51 milionů euro, když v roce 2001 přestupoval z Parmy do Juventusu a dneska je to taky jako jeden z mnoha politik. Jo. Nevím, proč se fotbalisti nebo celkově sportovci spoutali do politiky, ale mají vliv, dokážou ovlivnit nějakou masu, a pokud mají dostatečně dobrý artikulační schopnosti, dokážou komunikovat, tak proč by nemohli být klidně v té politice. Jo. Není to úplně něco, čemu já osobně bych fandil, že co mě osobně by se líbilo, ale nemám s tím nějaký extra problém a proč nevy, nevyužít toho, že ten vliv reálně máte. Michael Owen, žokej. Mladší ročníky možná přes Sky Sports, ale faktem je, že po konci kariéry se začal věnovat ježdění na koni a stal se z nich žokej. Dokonce při svém debutovém závodě skončil hned na druhém místě, takže v tom možná není úplně špatný. A kdo ví, někoho, koho baví koně, klidně můžete nám dát vidět do komentářů, jestli ještě jezdí a jak mu to jde. Pelé, jedna z největších legend historie fotbalu, se také zapojil do politiky. Nutno podotknout, že po některých vyhlášeních mě ani nepřekvapuje, že skončil v politice. Během své éry jako brazilský minister sportu dokonce vytvořil zákon proti korupci v brazilském fotbale, ale následně musel sám odstoupit, protože byl obviněný z korupce. Potřebuje tohle nějaký komentář? Já si myslím, že ne. Rio Ferdinand, boxer. Rio byl vždy ve skvělé formě, ve které se udržoval také po konci kariéry a dlouho usiloval o boxerskou licenci, kterou nakonec ale nikdy nedostal a <laughs> ve finále oznámil, že končí svou boxerskou kariéru bez toho, aby vůbec někdy nastoupil do ringu. Možná je to první boxer, který ukončil kariéru předtím, než ji reálně začal. Ale... I takovéhle případy se najdou. Robí Sevič, jestli byste do někoho neřekli, že je tanečník, tak dorobí ho, ale jeho kousky stojí za to. Jo, a klidně se ho najdete i na YouTube, jak tancuje, myslím si, že to stojí za to. A je to zase něco úplně jiného, a zvlášť jeho, který byste pasovali spíš do úplně jiné role, tak je to, je to zase zajímavý. No a zakončíme to týmem Vízem, který dělá wrestlera, což asi většina z vás ví, nebo možná většina, ale myslím si, že někteří z vás to ví, protože on byl celkem jako wrestler pro docela si udělal dost velký jméno a hlavně se stal hl, obrovský, jako neuvěřitelně obrovský byl. A kdo neví, o kom mluvíme, tak je to bývalý brankář Werderu Brémy a německý reprezentace a dneska je to wrestler, no. Podívejte se, nejvíc fany jsou, nebo nejvíc fany je srovnání, když se podíváte, jak vypadal, když hrál fotbalovou kariéru a jak vypadá teďka jako wrestler. To je docela mazec. Každopádně tohle byly nejdivnější práce fotbalistů po konci kariéry. Je pravda, že většina současných fotbalistů po konci kariéry už pracovat nikdy nemusí, takže nejsou ovlivnění finanční stránkou a proto můžou zkoušet různé věci a zjišťovat, co je doopravdy baví. Napište do komentářů, která práce vás u daných hráčů překvapila nejvíce a jakou z těchto prácí byste si naopak přáli ať už vyzkoušet nebo reálně dlouhodobě dělat vy. Pro dnešek už se s váma loučím, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.